Blížící se konec školního roku je tou nejlepší zprávou pro každého školáka. Představa 2 měsíců letních prázdnin voní dobrodružstvím a novými zážitky. Aby pedagogové dětem zpříjemnili poslední dny ve školních lavicích, často pro ně vymýšlejí alternativní vzdělávací programy, které jsou především zábavné. A právě při takovéto příležitosti jsme navštívili Hlohoveckou základní školu, kde nás děti seznámili se svými zvířátky a povykládali nám, jak se o ně starají. Řekla bys nám, co dneska máte ve škole za speciální den? Máme den zvířat a mohli jsme si donést svoje zvíře z domu. Tohohle králička jsme si koupili v Břeclavi ve Zverimexu. Živí se granulema, má čistou vodu a někdy i mrkvičku. Je to náš třídní králíček a musíme se rozdělit na služby, kdo si ho bere o víkendě a taky si ho musí někdo vzít aj navždycky. Je to morče domácí, máme 3,5 let, chováme je doma na zahradě. Na noc se schovají sami do papírového domku, co jsme jim udělali. A to je všechno. Je to králík domácí, žere lusky od hrášku, trávu, pije mateřské mléko a pije trochu vody někdy. A žije 40 dní, ráda si s ním hraju a to bude vše. Tenhle králíček se jmenuje Hryska a máme ho asi 3 roky. A asi mě pěkná moc a taky bych se mi chtěla mít doma, akorát, že já jsem neměla žádné zvířátko, my jsme psi nemohli, ani kočku nemám, no tak jsme se rozhodli, že budeme mít to teď společně. Tak žere někdy trávu, vody vypije trošku za den a žere ještě kopřivy, zrní a seno. Já mám morče, jmenuje se Pupi, koupili jsme si ho v Břeclavě ve Zverimexu, je starý 1,5 roku, žere sušené kopřivy, nemám žádné další morčátko, takže on má několik jakože svých věcí a žere ještě seno, zrní a vitamíny. A vitamin C mu dáváme, protože potřebuje. Jak jste již asi poznali, děti nám představili své domácí a školní mazlíčky ze třídy savců. Děti z celé školy se totiž rozdělili do 4 dílen, a to napříč ročníky, podle svých zájmů o jednotlivá zvířátka. Věkově různorodá skupinka učí děti spolupráci a také navazovat nová přátelství. Tento projektový den je vyvrcholením celého školního roku, kterým se po celou dobu nesla tématika Máme rádi zvířátka. Máme za sebou několik akcí, návštěvy místních farem, zoologické zahrady, různé exkurze s přírodovědnou tématikou. No a tady toto vlastně je takový poslední den, kdy si děti měly možnost přinést nějaké zvířátko svého domácího mazlíčka nebo půjčeného od někoho z rodiny, aby nám ho tady prezentovali. V úvodní části projektového dne si děti v rámci své dílny připravovali prezentaci, která měla podobu plakátu s pěkným obrázkem a vyčerpávající množství informací o dané skupině zvířátek. Prezentaci pak přednesli všem svým spolužákům a pedagogům. Další dílna měla na dveřích název Ptáci a i v této třídě nám děti povykládali o svých oblíbených zvířátkách. Máme tady holuby, pak andulku, agapornise a mníška. Já mám mníška modrého, živí se slunečnicí, prosem, ovocem, ale nejradši má mrkev. Stojí tak kolem 800-600 korun, to je jenom ten přírodní, a potom když tak ten modrý stojí 4 000 nebo 3. A dožívají se tak asi nejvíc 30 let. Je to agapornis. Existuje 9 druhů agapornisů. Nevím, jakého mám já druhá. A myslím si, že mám asi agapornise zelenohlavého. Jak se jmenuje?
Agin, protože jsme mu nenašli jméno. Je to andulka vlnkovaná, českým názvem pepoušek vlnkovaný, živí se prosem, nějakýma zrnkama, nejradši má slunečnici, dožívá se 10 až 16 let a teď mu budu rok a půl. A vyhodil se dva, jedna, teď! Děti se na Den zvířat velmi těšili a připravovali se na něj během celého školního roku, ať už doma nebo ve škole. Děti v přípravě využili jak encyklopedie ze školní knihovny, tak informace z internetu, díky kterým nám mohli povědět také něco o rybách. Já tu mám karase zlatého, je to naše třídní rybka. Máme ji v zookoutku ve čtvrté třídě. Tato ryba pochází z Asie, z Číny. Dožívá se 10 a více roků. Živí se pelety, pak ještě nějakým suchým krmivem i živým krmivem. Jednou nebo za dva týdny ji vyčistíme akvárko. A baví tě to? Rád se staráš o rybičky? Jo, doma máme akvárko a jsem tam jim to čistím a krmím je. V poslední dílničce se děti zajímali a přednášeli o plazech, zejména o hadech. Matěj a Jirka nám povykládali o hadovi, kterého má jejich tatínek v práci. On je ze Severní Ameriky a z Severního Mexika. Živí se drobnými hlodavci. A či je to zvířátko, či je to had? To je našeho tatky, on ho má i v práci. A jak k němu přišel? On ho vyzvedl od jednoho pána v poštorné. Baví vás se o něj starat? Jak se o něj staráte? No, my se o něj nestaráme, jenom někdy přijedem teďkovi toto do práce a tam se na něho chvilku podíváme. Na závěr dne přišel předvést výcvik svého psa Brena František Radkovič, zkušený kynolog, který chová německé ovčáky a který již spolupracoval na výrobě několika filmů. Děti se díky němu poučili, jak se ke psům chovat za různých situací a díky svým zvídavým otázkám se o nich dozvěděli spoustu nových informací, ale hlavně se pobavili.